Ladies and gentlemen, no copyright please. Here we gonna open some cases. Hello, bot Yuri. Ahoj. Inventář. Wait, mate. Počkej, tak já nevím, tak 10 těch Huntsmanek, tady cle. Já jsem bot, já nemůžu mluvit. A jo, sorry. Wrecked by bot. Ale já nevím, proč si to kupuju, kámo. Stejně hovno dostanu, vole. Jsem si měl koupit radši nějaký skin, vole. A jednu breakout. Oh shit. Co je biač? Tak a další. Jsi zabil slepici nebo co? Slashet. Slashed. Já to typuju minimálně tak na ten růžový aspoň. To já doufám, minimálně taky. Plus, Gaben, když už jste mě oskymovali o takový dementní drahý knife, kurva. Hajzlové, vole. Tak mi dejte teď něco easy win plus. Plsky Gaben, you are my friend. Gaben Plsky. Kde seš? Nevím, ale nepůjdeš mě zabít. Plus. Já tě dám. No, Bizon, Antiqué. Já tady kuchám kuřata. Jo? WTF? Kde seš? Ty dva lagy? Ty vole, WTF? Ty Co? máš wallhack nebo co? Jaký wallhack, vole? Já mám úplně lagy. Jaký lagy? Nebož. Ty jsi úplně WTF, ty jsi byl vždycky na jiném místě. Co je? Což kýpl. What the fuck? Ty jsi úplně na jiném místě, what the fuck? Já ti reportnu. No plus. Ty vole, prosím, něco dobrýho. Tak já jsem... Nedostaneš nic za to, že hackuješ. Ty vole, tak já jsem taky kokota, nechám se oskemovat, vole. Nebo vlastně já jsem... Ty jsi dostal další. Co? Jo. Jsi dostal další. Hele, ale dostal si už jeden fialový. No ty vole, teď takový mrtky zase dostal. Ale doufám, že dostaneš hodně těch slashed. Drž hubu do prdele. Ale ještě tak 2 za to, že hackuješ. Mac 10 tether, to si děláš prdel. Tady tam sviňárna mi padá furt. Mektater, wow. Všichni, jako musíš teď začít křičet hashtag, tyjo, hashtag pod něco dobrýho. Hashtag třeba Filip smrdí? Ne, plus třeba řekni hashtag Huntsman Knife. Řekni to. Jo, počkej, jo, do všech, jo. Řekni hashtag Huntsman Knife. Já nemůžu napsat hashtag, ono mi to píše otazník. Napiš, řekni prostě normálně, řekni Huntsman Knife plus. Řekni Huntsman Knife, kurva. Jo. Jenom to řekni, nepiš to. SSG 08 slashed. Ty jsi kokot. Čum, jak mi padne teď, jak jste řekl, tyhle, to SSGčko. Jo, prdele, vole. Kdyby si... Tak dělej já. Tak co, další do sbírky, ne? Teď řekni prosím Huntsman Knife, prosím. Neříkej SSG slash. Řekni Huntsman Knife, prosím. Řekni to. Prosím, řekni to. Huntsman Knife. Pojď, jo, tak teď tam je. Ten tam je. Lovecký nůž. A jestli to dostaneš, tak mi ho dáš. Tradeneš. Hahaha. A víš, co bys mohl dostat teď? Co? SSG 808 slashed. Ne, to já teď jdu otevírat jiný bedničky. Já teď jdu, protože už jsem jich otevřel 10 a hodno mi padlo, tak teď budu... Pojď na Ačko. Jo, ale nestřílej. Ani nemečuj. Ok. Jo, vlastně ty zase někde lítáš, co, Gaylorde? Ne, já jdu otevřít bednu. Prosím, AWP Asimov teďka mi padne. Jestli ne, vole, tak vole, budu hodně nasranej, vole.
No vole, to si děláš. Kde seš? Já jsem na Ačku. Jo, tak wait. Že co mi nepřiletíš, viď? Nejseš na Ačku, já jsem na Ačku. Kurva vyjebana. No scope, pojď. Hej, ty fagu lorde. Chárek. Co ještě mě hledáš? Ne. Hej, WTF, já jsem dostal bod za to, že jsem zabil kuře. To se dostávají body za to, že zabiješ kuře. Wow, nice skill, good job, mate. Hej, nechci třeba otvírat ty bedny. Jo, vlastně, tak. Teď mi padne co do videa, protože jsem bugnutý, kurva se neumím trefit. Aha, poslední 3, kámo, prosím. Já vím, že seš neviditelný. Nejsem. Ty vole, teď se mi to laguje, vole, jak jsem v té zdi debilní. Ty vole! Ty vole! Měl jsem jeden kousek od toho, abych měl růžovej, vole. Lol, no. Hej, tak to není fér. Já byl totiž... Počkej, ty ani nedostáváš damage, jo? Dostávám, mám 11. Pojď poslední Phoenixka, pak... Ty máš jenom o 100% snížený, viď? Prosím. Gaben, ty kokos. Docela jako, že ten Sandstorm by v tom mohl být, takže tak 9. Ty vole, fakt. No, přesně ten. Poslední bedna. Pojď. Pojď mi tam, Gaben. Zase vyhozený ale prach. ty to nechápeš. On nepomáhá hackerům jako ty. Ty. To je úplně všechno desert, úplně Sandstorm a Desert Strike, to je úplně kombičko, máš prostě dvě věci, jakože se stejným stylem. Ne. S vámi za tím loučem a za tím cezu. Nuba. Hej, nechceš Ne, ještě jeden klíč, čekej. No, tak ne no. Nechceš mi dát jeden slash? Čekej. Dej. Wait mate, I will stihnout ještě jednu bednu. Pojď, 3, 2, 1, boom, bitch, vole, Huntsman knife, pojď, plus, anebo taky, vole, P2000 puls, fuck that shit, fuck that game, nebudu to už hrát nikdy, vole. Takovou, jo, puls. Nechci se se mnou podělit o slash. Jo, dám. Líbí ten skin. Dám. Kámo, ty vole. Are you ready for Rockpack Place? Počkej, ještě si dám na míň zvuk. Takže nebude brečet. Tam napíšu. Čum první klíč Karambit Star Trek. Čekej, ještě neodvírej. Už jsem otevřel jednu. Odevřel. Vypadlo. Mac 7, Heaven Guard. Druhou. Čekej ještě. Já jedu rychle, já nemám čas prostě zastavovat. Prostě jedu. Ne, ty já jsem kokot, proč to dělám? Teď vypadlo z druhý. UMP korporál, vole. Pojď třetí. Pojď, Gaben. SG Puls, ty vole. Přesně jsem říkal, že tyhle ty skiny ti padnou, jako ještě pak se říká asi. Jo, asi mám Star Trekový. Ne, no Něgev. To jsem taky říkal. Ne, nesmíme o tom mluvit, ticho. Ticho. 4 klíče. Ticho. Tak co, Fíku? Ty vole, ne, kdybys nepromluvil, tak mi padne něco dobrého, teď mi padl Tech 9 Sandstorm. Ten jsem taky říkal. Teď myslím, že jsem říkal deadline. Ticho, musí být ticho. Tady ten speciální předmět, ticho, nemluv.
Tak 9. Jebu na to, vole, otevři to, stejně mi nic nepadne, vole. Jebané, tohle, všechno. Tak 9 Sandstorm! Pravá, prostřední, levá. Pravá, vždycky vyjde pravá. To je pravda. Max 7! Mně to je jedno. Stejně už nebudu hrát CSko. Já potřebuji playovat. User disconnected from your channel. Jak to smáno? Ne, dobrý. A my jsme ty vole už Goldie s Shadow skoro já. A my už hrajeme Global. Já chci být Kučo, taky Silver 1.